Když se řekne hit léta, většina lidí si představí nějakou chytlavou písničku, před kterou není úniku. Ale tento pojem jde taky vztáhnout na knihy. Loni byla například hitem léta kniha Zmizela od Gillian Flynnové. Letos by tento pojem šel použít třeba na knihu 6 let od Harlana Cobena a na tu se podíváme v dnešním knihoblogu. Hlavním hrdinou knihy 6 let je univerzitní profesor Jake Fisher, který před 6 lety musel sledovat, jak se láska jeho života Natalie provdává za úplně cizího muže. Jake jí tehdy slíbil, že po ní nebude pátrat, že se jí nepokusí kontaktovat, nic takového, že všechno prostě skončilo v ten den. A 6 let Jake ten svůj slib skutečně dodrží. Když pak ale v univerzitních novinách uvidí úmrtní oznámení Todda, Natalieního manžela, rozhodne se Natalie kontaktovat. A začnou se dít dost divné věci. Na pohřbu mu například řeknou, že žádná Natalie neexistuje, že Toddovou manželkou je jakási úplně jiná žena. Když pak Jake navštěvuje místa, která spolu s Natalie s oblibou navštěvovali, zjistí, že jsou buď to opuštěná, zničená, neexistují, nebo že si je majitelé či obyvatelé prostě a jednoduše nepamatují. Jake si začne myslet, že se dopravy zbláznil, začne pochybovat o tom, jestli Natalie kdy vůbec existovala, jestli se to vůbec někdy stalo. Pak ale dostane e-mail. E-mail, který změní všechno. Posunul jsem kurzor na e-mail a klikl. Pak se mi zastavilo srdce. Na obrazovce byla 3 slova. To bylo vše. Jen 3 slova. Ale ta 3 slova mi projela hrudí jako ostrá kosa, až jsem skoro nemohl dýchat. Zvrátil jsem se bezmocně do židle a z obrazovky na mě zírala ta 3 slova. Ty jsi něco slíbil. Jake se proto logicky snaží zjistit, co se s Natalie, s láskou jeho života stalo. Co teď dělá, kde je. Pouští se do pátrání, které se záhy ukáže být mnohem nebezpečnější, než si představoval. Do čeho se to Natalie zaplétla? K zápletce už se nebudu blíž vyjadřovat, myslím, že to úplně stačilo. Co potřebujete vědět je, že ta kniha se četla naprosto výborně. Skutečně jedním dechem. Každá kapitola končí nějakým zajímavým momentem, takže prostě musíte číst dál, i kdybyste sebe víc nechtěli. Od samého začátku jsem prostě chtěl vědět, jak to celé bylo. Kam Natalie zmizela a proč zmizela. Velkým kladem knihy 6 let taky je, že Jake Fisher, hlavní hrdina, je hrozně sympatický chlápek. Fakt takový, se kterým byste rádi zašli na pivo. Nemá žádné supermoderní technologie, zbraně, svaly, ani IQ 300. Je to, na to, že to je univerzitní profesor, tak je v podstatě naprosto obyčejný. Ale má smysl pro humor a zná spoustu lidí, kteří se vyznají. A tomu neskutečně pomůže. Kniha je překvapivá a obsahuje několik zvratů, které jsem fakt vůbec nečekal. Takže vám ji rozhodně můžu doporučit. A předpokládám, že ji taky přečtete za pár dní stejně jako já.